Viděl jsi ho obcházet tam, kde jsem měl ty peníze. To jsem viděl. A kde pak jste je měl? Na zahradě. Viděl jsem ho tam obejdovat. A v čem byly ty peníze? V nějaké truhlici? Ano, viděl jsem ho s truhlicí. O. A ta truhlice jaká byla? Třeba to byla jiná. Jaká byla? Jaká? Jaká byla? Byla jako truhlice. To se rozumí, ale kapánek nám ji popište. Taková velká truhlice. Ne, ta moje byla maličká. Ano, byla trochu malá, tvarem byla malá, ale velká tím, co v ní bylo. A jakou pak měla barvu? Jakou měla barvu? Ano. No, barvu měla takovou hodně divnou barvu, tak mi přece pomozte, no. Ne. Nebyla do červená? Ne, do šedá. Šedá do červená, vždyť jsem to říkal. Ale to je ona. Teď to řekl správně. Pište honem, hrome, zapište jeho výpověď. Ano. Bože, komu se tady dá ještě věřit? Člověk nemá spolehnutí. A potom bych se už nedivil, kdybych sám sebe jednoho dne okradl.